Přeli s Hajzetem, že mi psal, já jsem, já odpověděl, že co to je za koment, a Hajzet mi říkal, že uh, Standa Lukáš prostě... No. Co je? No. Pedo? To úchyl, taky. Já jsem do, jako do nějaký míry, on založil um, skupinu Fandíme Ladušce. <laughs> <laughs> a vy udělal potisky na polštáře s ladušky obličem a s jeho obličem. Někde vám, já vám potom ukážu, kde je ten Lukáš. Uh, no a my jsme, já jsem On začal hrotit nějak mě, za to, že jsem nic nepředvedla v kleši a já jsem taky v jedné skupině prostě, co založili jedni kluci, šaroví kluci, dneska jste mi psala, že jsem o ní nikdy nemluvila, takže tady o vás mluvím. A oni se tam prostě kluci mě bránili, že družbu, no hovna, hovna, hovna. A tak jsme byli, že hej, přijď on, že bude mít sraz s fanouškama v anime a že prostě tam se potkáme. Samozřejmě všichni kluci z té skupiny posrali a došel jenom Tomáš, No a s já jsem to s ním vyřešila dance battlem, tenhle ten spor. Uznal, že můj výkon byl skvělý, ale potom o mě začal psát, kam to může být třeba 40, víš, to tomu týpkovi. Úplně, že jsme měli mezi sebou sexuální napětí. Mm. Otázka? Na své Ta. Hero -hero? Ty vole.